se zvětšit, jsi moc vysoký, ty vole. No teda ty budeš malej, to může dát klidný. Ale není to tak, že nesmíte jít na brankáře a jenom to kopnou kolem, musíte udělat nějakou kličku nebo něco, co vypadá jako klička, chápeš? Ne. Chceš, tak to pochopíš, chceš začínat nebo... Budu v brance. Tak jo, takže po jednom se si děláme, OK? Jo. Takže začínáme tím malým míčkem a jedeme po jednom. Vždycky jeden já, jeden Štěpán. Můžem? No to budem, no. Tak dělej, tak dělej. To ještě nikdo není, tak budem. První série je to 0-0, jako myslím, že docela dobrý výkon na to, že jsme nefotbalisti, jdem znova. Jdu na třetí nájezd, zkusíme si z něj udělat trošku srandu, zkusím udělat takovou kličku, která se asi nepovedá, zkusíme to. Škoda, že letěla mě do ruky. Ale dobrá to. Snažil ses. Snažil ses, já vím. Dívej, tohle je klička. Tři série a je to 1-0 pro mě. Jo, minule jsme tady byli, tak ještě před natáčením, jestli pamatujete, jak jsem točil tu challenge. Tak my jsme se rozkopávali a Štěpán mi kopnul roh. Já jsem trefil volej a trefil jsem to přímo do nohy ve sténu a měl jsem testováno poprvý venku. Takže jsem měl asi týden a při první střele, když se ještě nenahrávalo, jsem ho sejmul, takže proto se dneska o něj trošku bojím. Jdeme na to. Tak 1-0, čtvrtá série incoming. Let's go. Já nevím, jak se mám dělat, Edo. Nechci sportbalista, já nevím, jak mám dělat. Tady máš, tak jdi. Tam jdi. Takový to, jak z toho hodíš na přední patky a pak to čupneš. Zkusíme takovou kličku, kterou jsem dělal vždycky, když jsem hrál fotbal dřív. Třeba vyjde. Protože to čekáme, Rony, můžeš střet mezi nohy pořád. Dobrý, teď mi to daroval, tak jako... To bylo takový jako dár spíš. Máme za sebou 5 sérií a stav je 1-1. Teďko zkusím opět takovou kličku, kterou jsem moc krát neskoušel třeba vyjít. Zkusíme něco, na co si totálně nevěřím, ale třeba to vyjde. Kdo hlásil, protože to byla nejhezčí klička? No, 22. Tak dobrý, no, tak asi jsme vyhlásili nejhezčí klíčku. Teď už to dám, musím. Dotknout.
trénem strašný hovno. Jakoby já třeba ty kličky umím, ale přijde mi, že je vůbec neumím ty konc proti Štěpánovi nějak zahrát. Za A je to tím, že on jako je hodně dobrý brankář, u nás v týmu hraje catcher, což znamená, že jakoby nejvíc chytá. No a za B, protože jsem taky docela špatný, no. Jdem to ještě zkusit. Dobře, teď si na chvíle jsem nic neměl. Tak teď, vole, pojď mi. Já to nechápu. Proč to všechno do mě, jo? Tak opneš do mě, tak to prostě narazí do mě a neprojde to. Když děláš výhlas, ale musí být fakt klička. Takže jsme se ještě rozhodli, že zkusíme ještě jednu challenge a to bude kopání z penalty. Postavíme si každý také dva míče. A máš dva kopy po sobě. Každý třikrát a když jsem prostě vyhrál další kolo. Že pan dneska tím vede 1-0, že už nemůže prohrát. Já jsem to jako vždycky pokazal. Začínáš ty teďko, ale začínáš ty. Ty začínáš ty. Yes! Velkej. A ještě jedna věc, kope se pravá, levá, pravá, nebo prostě si vybereš jednu nohu, to kopeš dvakrát a pak tou druhou. Tak jestli na tebe zvědavej. Jdu pravačka. Tím nevím tě, můžu? Ach, to není možný, kámo. Oba dva jsme na letičky, 33 tyček. Nazdar. Nazdar. Kámo, to není možný. Jo, ale to vlastně to není možný, bychom dali prostě 4 břevna ze 4. Ale promiňte, my to musíme ukončit, protože přišli fotbalisti, že tady budou hrát zápas, takže bych hrál dneska Štěpán. Jasně, to druhý je 1-1, takže je to 3-1 celkově a na příště se s vámi slyšíme u další videa. Čau. Čau.